V rámci partičky ve směse hraná hra, kdy se, co se týče té volby, málo kdy člověk splete. Je to hra hádací, kdy jeden musí uhodnout si ostatní. No, měl by v podstatě, jo. Jde o to, že vy si rozhodnete, kdo to bude. Takže... Je to hra, která se jmenuje Party. Tady asi nikdo nejde do práce zítra, že si zvolili jenom. Tak risknul jsem to, no. Myslíš, že to je další volba ekonoma, jo? Taky nám to dalo práci, protože Halačka byla dost nízko. Chtělo by to nějakou dámu nebo slečnu, případně vstala výjimečně chlapce? Ne, říkej tohle slovo vůbec slečnu. Dobře, která by pohlídala. No pojďte, pojďte pohlídat. Ježíš, máte kšandu krásnou řádu, je to? Spočívá v tom, že Vyňa si pozval na party hosty. A ty hosté, ty hosti, nemusí být jenom osoby nebo lidi, můžou to být i chutě, můžou to být vůně, můžou to být nějaké abstraktní věci, jo. Může to být úplně prostě cokoliv, nejenom kdokoliv. Teď je prosím vás důležitá fáze. Primásova. Primásova. Bude na takhle vymyšlený různý věci. Toho by si uhol, Romane, teď vážně, ale. Asi jako sádní kůl. Můžu říct, je to přímář vír. Teď jde o to, že Michal si dělal takovou statistiku a Genia to prej hrál tuhle hru tisíckrát. Při nejmenším, to už bylo někdy před měsícem, že to hrajeme hodně často, je to samozřejmě oblíbená hra, protože lidi mají rádi tragédie. Proto se dívají na skoky na lyžích, mám kudy jedna trošku, jestli to vyseká a tady se jim to dostane, ten zážitek. Takže on to hrál tisíckrát, to znamená, že ten Richard jsem pokoušel uhodnout 3000 věcí. Správně říkáš, pokoušel, to jsem líbil. No. Takže já vám vás poprosím teďka, jestli jste jako těch prvních 3000 věcí, které vás napadnou, vynechali, a začnete ještě další. Mezi do první desítky patří vibrátor, etc. Ano. A spoustu dalších sexuálních pomůcek a krámovin. Takže pojďte, normálně házejte a kluci si to budou prostě rozmýšlet v hlavě. No, už jsme fakt vydržili, takže už jsme fakt to... Ať si to taky užijete. Ať si to užijete. Ošklivé káčátko. Ošklivé káčátko. Ošklivé káčátko. Počkejte moment. Světlo na konci tunelu. Opravdu tady to, tamhle ten... Já nemám dovolenou! Počkej. Ty pak nebudeš ten, kdo bude hrát, nebude vědět, jestli teda to dělat jakože opravdu světlo v tunelu, anebo... Světlo, no jasný, no. Ale je to dobrý, je to ale dobrý, je to dobrý směr, jako jít... Takhle, extrém je CTRLC, to se to našlo. To jsme museli zrušit, protože na to by nepřišel nikdy, jako magnetze, jo. Ale jinak je to správný uvažování. Mentalista. No. Mentalista. To je nějaký seriál, já jsem neviděl. Dobrý. Černoch v tunelu, dobrý, tady už se nám to rozjíždí. Takhle nepřijde nic prostě, jako jo, bude tady ticho jenom. Tak pak na potom tunel. Tunel, obecně tunel. No. Kumžák. Burčák. Kdyby přišel Burčák, Karel Gott, ty jsi Baťák, ale dobře si přišel na Karel Gotta. Ten už ale tam byl asi 200krát, že většina tý party. Počkej, tam byl Burčák. No, přijde Burčák, spíš jako vyběhne Burčák. Rubikova kostka, tam myslela, že byla kluci, vědě, to bylo, no. Štětka do záchodu. Štětka do záchodu, jo. První 20. To jsem byl já v Pardubicích. Ale to nesouvisí s Pardubicí. To jsem musel. To je štětka na záchodě. To jsem nemusel. Tak už si říkejte, co chcete. Sorry, mi prošlo. Dobrý. Já vám šel na záchod. Dobrý. Tak mu zase štětka spravit.
Tak já si vemu ten burčan. Burčan. Ať se to pomůže. Jasně, všichni tady asi víme, co je burčan, taky vyzdy. Tak já, jo, souhlasíte? Burčan, máme románky. Burčan, který vyběhne z zákonu. To spíš tak do zákonu. Co jste říkala, lízátko? Zvířátka pana Krpce. Proč je Jarničko? Ne, já to asi radši vezmu to ošklivé káče, ale to je. To jste věl, už někde. Nebylo ještě ošklivý káče? Johankas Arku. Dobrý, Johankas Arku. Počkej, ne, Johankas Arku, co oni ven? Ty vole, malá, mladá, všecko, ty víš. Jsi neměla ráda. Teplo? Teplo. Co? Teplo nás zavolovaný. Počítačový virus. To se mě ptáš nebo mi říkáš? No. Že nemá ráda Pepo. No, teď jo. Počítačový virus, no to je něco jako to CTRL-C, to prostě na to v životě nepřijde, podle mě. A tak je to dobrý. Jaká víla? Zoubková. To už jsme hráli, ale to je super. Vinokil Koukalová. Já jsem včera dělal malonáčku. Koukalová to je jako Sádlíková, že to taky nemá šanci. Čepří! Ucpanej zavěho. Čepří! Vovadá, že bych říct, Macha Šebestová. Dobře jedete. Cože? Piškot. Já jsem byl odpoledne u Bek Václava Havla. Piškot, tyhle piškot. Ovětá guma. Klíště. Kajzer, jak byl klíště. Ale já tady mám třeba fakt nějaký jako... Jakože to můžou být třeba jako fakt nemoci, nebo stavy, ne? Ale ty mluvím o tom, že to můžou být, jakože to můžou být bouska, nebo... Může to být co děň. Alzheimer, ale... To co vy nám? Toho zná, hrozně dobře. On mi volal dneska ráno v 8, blbě. Mluvím o tom, tak... Co je to tolik rád, no, bohužel je to jasný, že nás... Ale je to dobrý, dobře jako hážete, jo. Tačí chřipka byla teď. Tačí chřipka byla, ta byla super. Lepra. Jo, lepra, já rozumím, reprák. Lepra. Mado jako burčák. Dobrý. Slinzavka. Kolo co? Je kolovrat. No ale já bych chtěl využít tohle. No dobře, tak bude jednozitu. Vyber něco rozbitýho. Víš, rozbitýho, poledit. Ale nevím, co za Berlemo. Poledit se z Berlemo? Počkejte, jedna brás. Roky Brambora? Ne, já jsem myslel, jako třeba rozbitý vy sama. No, no, no. No jasně, rozbitý. Víš, jako, že to je takový jako... Za roh. No. Ale rozbitej vysavači, dobré. No, musíte jít zrovna dělat, co říkám, ale... Ale je to dobrý, ne, to je ale správně, rozbitej, protože toho krásně zmate, že? Je dobrý, rozbitej vysavači je dobrý, ne, s Berlema. Taky můžu mít takhle, je to úplně jedno, ale je to Richard. Je to pravda. Ale Berlema, máš cokoliv, je to jako stejně jako... Hele, rozbitej vysavač si mi za dobré. Se bude ptát, jak daleko s ním dohodí. Ale je úplně jedno, jestli ty byle máš důse, nebo jsou tady položení, musí padeš. Nemůžu, by to přišlo taky. Se ti prostě líbí, no. Taky využij, jasný. Můžu být taky ten sniper. A to už je moc popisný, ne? Není? No ne, on řekne, že jste sniper, a řeknu, ne, jsou berle. Jsme zraněli, teď ti to napadlo, to jsem. Nebo bych mohl být Emil Zátopek. Znáš Zátopka? I ty znáš jenom Gotavy.
Můžu? Tak to zopakuju, pane. Můžu být gotno? Tak co? Co on dělá? Na vysavač. Vysavač. Ne, už chce buď zátopek nebo golku. Jo, tak proč? To je zátopek. To je zátopek, konec konců, proč by si zátopek nemohl zaspít? Tak něco budu to. Zátopek zpívající písně od Vltačku. Tak to ještě nemusím. Tak já to jenom zopakuju. Burčák je pomalu. Igor si nakonec vzal to ošklivý káčátko. Ještě bych chtěl jenom říct, jako, ty fakry to nevědí, že to byl slušný člověk, sportovec, nepil, měl rád svou ženu, která byla oštěpem. Zlíná. Víš, říkali mu lokomotiva. Když nemůžeš, přidej. To řekla vždycky dala. Nebo ty jsi tady sám, tady tam máš maminku, když jsi tady. Ty maminka, tak vy znáte zátupka, ne? No, tak to musím, to by bylo krávý té věci. A běžec. Tak, Maria, co tam dáme? Dáš nějakou slovenskou hymnu? Nebo jaké, jakou vlastně teď máte hymnu? Na tatou jsem blízka pořád. Blízka rovnou vidí v obejdu, na tatou sa blízka rovnou. To jste si mohli zaspívat, ne? Zastavme za A vy tam nemáte zastavme sa, bratia. Ich, že jo? Změnili to. A proč? Jako ich, jako německy, jako já. Jako Čechou. Jo, ich, jako Čechou. Ale já jsem ti poslal pivo. Ježiš, to bych si dal pivo. My jsme si tam povídali, že má přítele z Ostravy. A říkal, že na Ostraváky. Jaký je rozdíl mezi Ostravákem a Vietnamcem? Že Vietnamec má práci a umí česky. Tak jo, máme pro tebe prostě speciální píseň, aby si rozjel trošku párty, pojď.